Zdravím všechny fotbalové nadšence, dnes se podíváme na další kvíz. Tentokrát budeme hádat hráče, kde nám prvně ukážou národnost, pak klub, pak číslo a nějakým takovýmhle stylem by to mělo fungovat. Kdy my bychom podle toho měli zjistit, o jakého hráče se jedná. Kvíz tentokrát není o Total Football Quiz, ale The Football Quiz a tady si myslím, že by to měl být právě Mason Mount jako jeden z nových přestupů s novým číslem, číslem 7. Takže The Football, nebo The Best Football Quiz, takže na to se teďka díváme. Má to být ten Jackson mladý? Ten... Ne, Christopher Nkunku, on má 45. OK, tak to jsem vůbec nevěděl podle čísla. A vlastně mě ani neodcvaknul, což je trošku blbost. Ale dívím se, že tam právě bylo STčko. Tady je to Di Maria s 11. To asi se bude jednat hlavně o přestupy. Pak tady máme další jméno. No. A tak tady to bude McAllister s číslem 10. To pro mě nebylo až tak složité, jelikož jsem si to tak nějak uvědomil po té délce, že tohle budou asi nové přestupy. RV Paris Saint-Germain a tady je to Asensio. Marco Asensio. Je to tak. Marco Asensio, hráč, který z Realu Madrid přestoupil do PSG. Francie, CF. Dívím se, že to nedalo... tak to je Benzema. Dívím se, že to dalo ST u Nkunku, a i když on je prostě CFko, on není jako útočník, vysloveně. To mně přijde trošku divné, no nevadí. Myslím si, že to zvládneme ještě nějak přijatelně uhrát. A tady je to Rafael Leao, asi první hráč, který nebude přestup. Je to tak, je to Rafael Leao, nebyl jsem si ještě jistý tím číslem, jestli tam náhodou není nějaký jiný hráč. Tady to možná bude Sadio Mané. Ne. Tak to bude právě ten Jackson, o kterém jsem už předtím mluvil, že je ze Senegalu. Já jsem právě věděl, že on není Francouz, ale nějakým způsobem jsem si říkal, kdo jiný tam jako přestoupil a přemýšlel jsem nad tím. Nakonec se mi to nepodařilo uhádnout a tady to bude Jude Bellingham s číslem 5. Asi jedna z těch jako hodně primitivních věcí. Že mně to bylo svým způsobem jasné, že to takhle nakonec bude. Korea SCB a to bude Kim Min-jae. Jednoduché, už jsem věděl vlastně, když tam byla Korea a SB, teda SB, CB, tak už mi to bylo úplně, ale úplně jasné. Tady to bude nějaký ofenzivní záložník z Anglie a tady je to Madison, James Madison s číslem 71. Překvapivé, jaké čísla se dávají těmhle hráčům, možná se to ještě bude měnit, to, ale spíš bych řekl, že nakonec extra ne. A teďka Chorvat, tady to je Mateo Kovačič s číslem 8, nový hráč právě Manchesteru City. Další je tu Ital, DM, takže to bude Sandro Tonali, který jde do Newcastlu za velké peníze, myslím nějakých 60 až 80 milionů z bonusy. Je to tak, zatím 13. a teďka 14. jméno, které musíme uhodnout. A tady je to Cristiano Ronaldo. Zase nevím proč, je tady CF. Je to tak, je to Cristiano Ronaldo. Francouz CB. Paris Saint-Germain, tak Lucas Hernandez s 21, jeho oblíbené číslo, tak to tak Lucas Hernandez, který se stěhuje do Bayernu Mnichov do PSG. A teďka nevím, tak tady je to Declan Rice, 116 milionů, opravdu drahý hráč, který snad bude platný a já věřím tomu, že bude. Ital LV, přemýšlím Juventus, Chiesa to bude možná, že tam jakože přichází, lomeno nepřichází, je to tak Federico Chiesa, který už v Juventusu nějakou tu dobu působil.
RV. Jo, už mě to docvaklo, je to Cristiano Pulisic, který se stěhuje do AC Milan. Jsem přemýšlel zrovna nad tím, že bude hrát, že tady dají spíš pozici levého křídelníka, nakonec mu dali pozici pravého křídelníka, on je takový univerzál trošku. A tady to není, je to Rodrigo? Jsem přemýšlel nad přestupama, ale a jo, je to Rodrigo. Já jsem právě se tak nějak jako ještě přemýšlel, jestli tam nějaký Brazilec na té jeho pozici přišel. A tady je to Baldé, podle mě. Podle čísla 3, nejsem si jistý, jestli má trojku, ale jo, má trojku. Aha, dívím se, že tam zamazal jméno Baldého. Tady je to Darwin Núñez s 9. Je to tak, Darwin Núñez, jedeme dále a teďka Kolumbie, RM, Inter Milan, jo, to je Cuadrado, přemýšlel jsem, že zrovna RM, mě by spíš pomohlo RVB, kdyby tam byl, right wingback. Tady Argentina, RV a Inter Miami, Lionel Messi, tady je to úplně jednoznačné. Je to tak, Lionel Messi. Líbí se mi celkově ta grafika, je to takové pěkné, že v Total Football Quiz nemáme takovéhle grafické prvky, že by se to hýbalo. A tady je to Depay? Je to Depay? Memphis Depay, je to tak. Memphis Depay, jsem neviděl, že přestupoval už tento přestupák, teprve do Atletika. Tady je to Giller, Arda Giller. Je to tak, Arda Giller má jméno po slavném fotbalistovi Tur... No, tady jo, Kai Havertz. Poznáme fotbalistovi z Barcelony, kdy tam byl taky Arda. A jedeme dále, Kolumbie, LV, možná Liverpool. Je to tak. Luis Díaz. Můžete se těšit, tohle mě připomnělo právě díl s The Topem a s Filipem Kůzim v Tic Tac Toe, na to se můžete těšit. A tady je to ten, ježišmane, já se nespomenu na jméno, nespomenu, Rafinha, nemůžu, nemohl, já jsem nad tím tak přemýšlel, nemohl jsem si vzpomnět. Takže tady je to Busquets. Takže ti, co se těšíte na přítomnost Vojty z kanálu The Top, tak tady můžete napsat pod video, napište pod video Chelsea, komentář Chelsea, jestli se na ten díl těšíte, olajkuju vám to. A tady je to Škriniar. Je to tak, Milan Škriniar. A zbytečně jsem tady udělal chybu v tom Rafinhovi, já jsem tak přemýšlel nad tím jeho jménem a nemohl mě vůbec dojít. A tady Roberto Firmino, já jsem právě, jak jsem nad tím, jak jsem mluvil, tak jsem méně přemýšlel. Tady to bude Julian Alvarez. Je to tak. Jsem přemýšlel nad nějakýma novýma přestupama nakonec. Nakonec ne. Teďka Vinicius. Vinicius Junior s číslem 7 nějakým si způsobem nahradil i právě Ronaldo, o kterém se hodně mluvilo, proto si taky zasloužil to číslo 7. Lepšího levého křídelníka v Real Madrid si podle mě ani přát nemohl. A tady je to Rashford jako poslední a samozřejmě ještě budu rád, když právě přejdete na stránku The Best Football Quiz, což si myslím, že by jim určitě udělalo radost. Myslím si, že vlastně jsem ten quiz i použil a z tohohle vzniklo to video, takže samozřejmě můžete tam přejít. Mějte se hezky a užívejte si den. Čau čau.